Hezký dobrý den u Studia Z. Dnes je to hodně netradiční, protože můj host, kterým je Josef Bernard, tedy hejtman Plzeňského kraje, je stále v domácí karanténě. A to znamená, že si budeme povídat na dálku prostřednictvím moderní techniky. Pane hejtmane, já vám přeju dobrý den a hned první otázka. Jaké to je sledovat situaci v kraji a řídit celý kraj na dálku? Děkuji za optání. Já se cítím naprosto zdrav, takže můžu pracovat bez omezení z domova. My jsme si nastavili jaký systém videokonferencí pravidelných, takový rekord denní je 7 videokonferencí, do toho běžná komunikace elektronická a samozřejmě telefonická. Ty konference jsou nastavené tak, že jsme v kontaktu s ostatními hejtmany, s vybranými členy vlády, potom je každý den konference s vedením všech krajských nemocnic a s některými vybranými úředníky Plzeňského kraje. Jsme v kontaktu i s vybranými starosty těch nejzatíženějších okresů našeho kraje, což je v první řadě Domažlický okres, pak Klatovský a Tachovský. Takže já bych řekl, že oproti tomu běžnému pracovnímu životu, tak je ta intenzita těch pracovních styků teď určitě minimálně dvojnásobná. Jaká je momentální situace v našem kraji? Daří se nám všechno zvládat a co se naopak nedaří? Tak teď momentálně se nedaří zastavit růst nemocných nakažených samozřejmě v Domažlickém okrese. Trošku větší nárůst teď zaznamenáme i v Klatovském okrese, takže to je něco, co mě trápí. My jsme se chtěli dostat do stavu, že i u nás v celém Plzeňském kraji ten počet nemocných začne klesat a toho bohužel zejména díky Domažlickému okresu zatím nedosahujeme. Co se daří, je chránit slabší nemocné a seniory. To je moje noční můra, to je to, kvůli čemu teď máme nejvíc starostí, takže my jsme udělali nějaké vlastní objednávky ochranných pomůcek a snažíme se zásobit všechny ústavy tak, aby když tam dojde k nějakému případnému průniku nákazy, aby měli ochranné pomůcky, aby se ta nákaza nešířila dál. A to si myslím, že je to hlavní, co se v Plzeňském kraji podařilo. My samozřejmě i v dalším objednávání ochranných pomůcek budeme pokračovat dál. Kromě toho my už jsme dneska schopni tím, že se i dostatečně míře samozásobíme distribuovat ochranné pomůcky i na vybrané obce s rozšířenou působností. Problémovým okresem je už nějakou dobu Domažlicko. Daří se pomáhat v tomto konkrétním místě a co se tam děje? Já nebudu chodit kolem horké kaše. Situace v Domažlickém okresu samozřejmě není dobrá. Nedaří se nám tam zpomalit růst nemocných, nakažených. Bezmála 60% nakažených z celého Plzeňského kraje, tak máme právě z Domažlického okresu. My jsme proto už o Velikonocích uvalili na tento okres zvláštní režimová opatření, která spočívají ve větší informovanosti občanů o tom, jak by v této těžké době měli postupovat. V těch vybraných nejzatíženějších oblastech provádíme plošnou dezinfekci, dekontaminaci veřejných prostor. Snažíme se větší míře zásobovat vybrané obce ochrannými pomůckami. No a máme nastavené pravidelné porady se starosty těch největších obcí Domažlického okresu. Ty se chovají vynikajícím způsobem, spolupracují s námi, no a snažíme se ten trend zatím těmito prostředky zvrátit. Ta první čísla reakce na to, co děláme, tak bychom mohli mít někdy na začátku příštího týdne. Jak může Plzeňský kraj pomoci živnostníkům, hospodám, zkrátka těm, kterých se opatření dotkla nejvíc a pro které i to uvolňování bude nejpomalejší? Víte, já mám na to takovou teorii, že nejlepší postup Plzeňského kraje a vlastně i ostatních krajů bude ten, když nějak nenaruší ty standardní, zejména dotační tituly pro podporu investic, hlavně pro malé střední obce. My potřebujeme, až tato krize skončí,
co nejdříve nastartovat ty běžné zakázky pro drobné řemeslníky, pro drobné podnikatele. Samozřejmě, že se budeme i v rámci kraje zabývat tím, jak bychom třeba mohli navýšit dotační tituly třeba do oblasti kultury, nebo právě pro ty živnostníky, které zmiňujete. Na druhou stranu, buďme nohama na zemi, rozpočty krajů nejsou konstruovány tak, nebo ten příjem z rozpočtového určení daní není tak vysoký, aby jsme nějaké větší míře mohli poskytovat dotace živnostníkům. Ale pojďme se zajímat o to, abychom nijak neutlumili zakázky pro ně. To si myslím, že je hlavní role Plzeňského kraje. Celá republika už se postupně vrací k normálu a týká se to tedy samozřejmě i Plzeňského kraje. Co si myslíte o uvolňování a návratu k běžnému stavu? My se samozřejmě potřebujeme dostat co nejdříve k normálnímu pracovnímu a společenskému životu. Na druhou stranu, já mám zdvižený prst a říkám, že dlouhodobě budeme muset nastavit zvláštní režimová opatření pro vybrané skupiny obyvatel, zejména pro seniory, nemocné, nemocnice. Tam ty opatření budou určitě pokračovat, i když už běžný život v této zemi bude uvolněný. A druhá věc, kterou bychom se v této zemi měli naučit, je to, že bychom, když uvolňujeme ty jednotlivá opatření, měli také akceptovat to, že jsou pořád regiony, oblasti v této zemi, kde ta situace ještě není nazrála pro to, aby jsme takto postupovali. Typicky v Plzeňském kraji je to Domažlický okres. Já chápu, že už z toho občané mají plné zuby, ale my opravdu hrajeme teď o to, aby se nám ta nákaza nezačala rozrůstat nekontrolovatelným způsobem tak, že pak nebudeme právě schopni ochránit naše zdravotnická zařízení či například domovy seniorů. A pokud mě jako laika, ale zároveň člověka, který má na sobě také určitou dávku spolurozhodování, se ptáte, jak si myslím, že to bude pokračovat, tak já si myslím, že ještě do konce dubna určitě budeme muset bojovat v plné míře s touto nákazou, zejména v těch vybraných nejohroženějších oblastech. V květnu si myslím, že už začneme i v Plzeňské kraji zažívat pokles počtu nemocných a v červnu už bychom se ve větší míře mohli vracet k normálnímu životu. Pane hejtmane, moc děkuji za vaše odpovědi, moc děkuji za to, co děláte pro Plzeňský kraj a věřím, že příště už se uvidíme normálně tady u nás ve studiu. Pevné zdraví. No a loučím se také s vámi. Děkuji za pozornost a pevné zdraví přeju i vám, ať všechno společně zvládneme.